jak zápasíš s anakondou. Ukaž, jak hezky zápasíš s anakondou. To je ošklivá hadice. To je ošklivá hadice. To je malá, to je potvora. To je potvora, ta hadice, viď? Ona tě chce zaškrtit. To je totiž had škrtič, tohle. Viď? To je had škrtič. Je to hrozná bestie. Je to hrozná bestie. Má dlouhatánský ocas. Podívej, podívej. A tady na ní visí co? Co to je za zvířátko? To bude asi nějaké slunečko sedmitečné. To bude nějaké slunečko sedmitečné. To by se hrozně líbí, viď? To by se hrozně líbí. Mamko, pojď se podívat, jak tady řádíme. Jak se Ondrovi líbí anakonda. Kašlinky. Kašlinky. Dobrý, už dobrý. Už dobrý. Už dobrý. Už dobrý. Mamko se na nás aj nejde podívat. Ona ti připravuje koupel, víš? Abys byl čisté miminko. Je to pravda? No, je to třikrát pravda. Čili třikrát si kejchnul. Takhle voláš na mamku? Takhle voláme na mamku. Ahoj, čau. Co tady děláte, kluci? My tady zápasíme s anakondou. Co tady děláte? My tady zápasíme s tímhle, s tím velkým škrtičem. Ty máš háda velkýho, víc. To je zábava, to je zábava, víc. Co to máš? Co ti, ona, co ti to dá, taťka? Co ti to ten taťka dá? Vem se koupat, víc. Tak jo, půjdeme do koupele. Jo, jo.